Nedávno jsem byl se Syriakarem venku, můžete to vidět tady na téhle fotce, tady vzadu stojí. On mi i odepsal, na tohle si nějak nepamatuju. Fakt tam byl, nedělám si srandu. No ale zeptal jsem se ho na jednu otázku. A to jestli hraje Roblox. No a řekl mi, že ho zatím nehraje, ale že ho pěkně štou ti podvodníci, co se vydávají za něho. Protože mu chci dát radost, tak jsem se podíval na všechny Syriakary podvodníky, toho nejpřesvědčivějšího z nich vybral. No a za to, že se vydává za Syriakaryho, tak se mu v tomhle videu odplatíme. A doufám, že uděláme pravýmu Syriakarymu radost. Že začneme tím, že mu dáme trade, aby jsme zase zjistili, jestli je vážně podvodník. Tak co mi napíšte, napsal. Šel dáš Huge do indexu, ok, že? Něco mu dáme zase do indexu, aby jsme to otestovali. Ale jak říkám, tyhle Huge Hellroci pro mě nejsou tak vzácným, že jsem jich mám tam hodně. Jedinýho, který ho nechci nikdy odevzdat, je tady tenhle signutej Huge Hellrock se Star Code Nam. Toho nechci nikomu dát, takže ten si budu nechávat, ale ostatní hele, to je jedno hele. Teď jako je mi fakt líto, že o něj přijdu, ale mám jich víc, takže píšem OK, ale plus vrať. Jsem real jakary, tak nekradu přece. Aha, dobře. Budeme vidět, že jsem nějaký noob úplně a že to prostě nepoznám, že budu jako aha. A že se tam pozdravíš mě do videa. To je to Syriakary, tak mě pozdraví do videa, když to Syriakary, jak myslím videu. Jo, ok, jak se jmenuješ? Tak já doufám, že bude překvapený, že pokec. Cože, ty jsi real pokec? Ano. Já viděl tvoje videa, nenechám si ukrást účet, lol. Oh shit, takže on viděl nějaký moje videa, kradu podvodníkům účty. Tak tohle z toho nebude vůbec lehký, protože on ví, že já mu ten účet chci vzít. Budeme to muset dělat trošku jiným stylem, jak normálně, ale mám plán, jak to udělat i přesto, že ho nebude tak lehký napálit. Takže na to si musíte počkat ještě dokonce ke konci videa. Tak napíšem haha, neboj, ani nechci. Budeme pokračovat dál. Pojď už dávej rady, kámo. Dávej confirm. A kdo by to řekl? O ne, přijde ho Huge Hellrocka. Ne, kámo. O můj bože, já o ní nechci říct. Půjdeme mu dát šrej, tak uvidíme, jestli mi ho vrátí z toho indexu. Ještě než počkáme, chvilku mu ho necháme, co teda dá do toho indexu. A my zatím si tady vybereme nějakých pár věcí. Já děkuju Bejskovi 150 za redstone ketku, tu ještě ani nemám, kámo. O můj bože, díky. A nobody dává za 10 bilionů a party tigra. Hele, dneska máš svůj šťastný den. I když většinou to beru jenom za Huge, tak dneska to já vezmu. Tak jo, já víš to, já to vezmu. Děkuju všem, co posílají gifty, takže určitě můžete něco poslat. Můj nick v Robloxu je pokecec.it. Tady můžete vidět toho frienda, toho provydávám, abyste viděli, že nejsem skamer, takže jo, tady má frienda a je tu tam. A to duvu merch, kam děláš srandu. No a my jdeme tady trade, tady Syriakarymu. Syrka Jakary. Ani se nemůže reálný sir, ale to nevadí. Ale musím ještě počkat 9 sekund, 6 sekund, 5 sekund. O můj bože, jo, je to tam. Jdu napsat, vrať mi toho Huge. Ne, sir, nemám rád pokece. Děláš si srandu, ale on to napsal ještě s dvěma, co on neví, že jsou tam 30, ježiš, ten je hloupej, kámo. No ale počkej, tak se zeptáme, tak proč si byl se mnou v kyně. Všichni se určitě pamatujete tady tohle fotku, kterou jsem ukázal na začátku videa. Dnes jsme byli prostě v kyně. Bylo to na hvězdárně, ale byli jsme tam prostě na filmu. Jo. Jo, jinak jestli se chcete podívat na tu fotku, tak je to na Instagramu pokýcc. Jo, máte to taky dole v popisku, můžete se tam jít podívat, dát tam nějaký like a follow. No ale počkej, takže co dneska na to napíše? Já byl s tebou v kyně. Já mám to prostě poznat, že to je nějaký fake, když doslova. On se ani nepamatuje, že tam byl, protože on tam nebyl, jo. Je to podvodník. I s Xplayem a Trospem přece. Jo, pamatuju, haha. Tak na jakém filmu jsme byli? Tohle nemůže uhodnout doslova, protože on tam nebyl. Marvel film Ant-Man. No tak jo, takže to je úplně blbě, takže teďka už fakt víme, že to je úplně nějaký noobík, protože není Syriakary, jo, protože na tomhle jsme určitě nebyli. No ale dobrý, no takže tak mu to napíšem. No ale teď si myslím, že mi toho Huge vrátíš. Tak vrátím, když mě necháš z tvýho účtu natočit videjko. Mám takový pocit, že tenhle cápek mi chce vzít můj účet a natočit si jako na něm videjko, ale reálně mi ho prostě ukrade. Takže tohle je celkem chytrej tah od něj, protože když by byl trošku hloupější, tak bych na to mohl skočit. Že prostě si chce jenom natočit video a pak mi dá toho Huge zpátky, ale on mi si to ukradne celý účet. Takže mu napíšem. A jak bys to chtěl jako udělat? Dej mi svoje údaje a já natočím videjko. Tak to teda fakt nevím. Co si myslím, že by mohl být vtipný, je, že bychom mu mohli dát údaje od nějakého účtu, který se mi už podařilo ukrást. Takže buď bych mohl jít na účet Bouchala třeba falešního, nebo na účet falešního Doda, nebo na kohokoliv jiného. Protože co si myslím, že z toho by byl celkem dost naštvaný, kdybych udělal údaje, on by se přihlásil na účet Doda. Že mu napíšu OK a pošle mu ty údaje. Tak teď jsem mu poslal údaje, musel jsem to naposílat s mezerama a tak dále, protože jinak by mi to ten Roblox zablokoval. A bylo to přece tenhle účet z videa, kde jsem předstíral, že jsem Dodo, když si toho někdo všimne, fakt super video, takže jsem to vyklidně ještě podívat hnedka po tomhle videu. No a teď jsem si totiž udělal falešnej Dodův účet, kde prostě já mám merch jako Dodo, mám jméno jako Dodo, já na účet mu teda dáme k němu přístup. Já jsem oh my god, lol, ty jsi hloupej. Uvidíme, jak se tady za chvilku připojí toho Dodovýho fakeového účtu a myslím si, že bude úplně extrémně naštvaný, protože on neřekl z jakého účtu, on mi tady napsal, tak vrátím, když mě necháš natočit video z tvýho účtu, ale já těch účtů mám víc, takže já mu můžu poslat údaje k jakémukoliv ze svých účtů. Už mi cancelnu trade, tady odpojil, takže už tady ani není. Oh, všichni tady nobody pošle 700 milionů gemů, děláš si srandu. Díky. O můj bože, díky. 700 milionů gemů jenom tak, tak to se vyplatilo mu na ten trade request. O můj bože, díky všem, takhle posílají věci, ty obebedou. Oh yes. Ok, ok, tak to bylo pěkný. Díky. No a on se teda už připojil. Ten já jsem Dodo, ukáž to dělá. Ježiš, že tady skáče. Nevím, jestli štěstí jmenu naštvá.
přizváním, ale podle mě z toho není úplně šťastný. Podle se říká, co se sakra stalo, proč tady nemám účtu. Aha, myslím si, že to je fakt blbý, jo. Jakoby, myslím si, že bude poznat naštvaný. Posíláme Trader Quest, takže skvěle, co mi jako řekne. Bro, ty jsi mi poslal údaj k Dodo fake účtu. No ty jsi mi neříkal, od jakýho mýho účtu ti mám dát údaje. Já si srandu, já chci ten hlavní. Který je hlavní? Samozřejmě myslí ten účet, který teďka hraju. Loupej seš, debak. Kámo, prostě to, jo, tohle tady musím dát nějaký family friendly video. Lol, ale slip je slip, takže musíš poslat Juže zpátky. Ne, to správně, pak dostane. Asi chci, abychom mu poslali správný ty údaje, ale tak já teda jako nevím, jestli se mi úplně chce. Aby mu dát dobře. No a můj plán je teďka takovej, že mu pošlu stránku, o který mu řeknu, že když se tam přihlásí, tak bude mít přístup ke všem mým účtům. Ale v realitě, když se tam přihlásí, tak dá tak maximálně přístup ke svýmu účtu. Takže uvidíme, jak to teďka ta dopadne. A my dám cancel a podívejte, on vypadá celkem fakt naštvaný. Já mu půjdu poslat tu stránku, ale než mu ji půjdu poslat, tak tady ještě mám fanouška, který se jmenuje iRiderko. Má tady můj merch, takže jdeme mu poslat nějaký gift do toho, ale vypadá to fakt dobře na něm. A jdeme mu tam poslat nějaký ten dáreček. Ale tam. Myslím si, že za to, že má můj merch, tak si zaslouží fakt hezký jeho něco. Takže dostane tady nějakou exkluzivku, že jednoho hologram šárka, ale když mám dva, tak jednoho dokážu obytovat. A ještě si myslím, že mu něco za nějaký safari, který zase samozřejmě nějakého Dark Matter Aero Dragona, tomu třeba i taky pomůže. A co ještě? Potom můžu poslat nějaký Lucky Cat Kit, jsou mi potom ještě nějaký Bardeak Soutlay a myslím si, že bude spokojený. Tak jdeme mu to tam poslat. Je to tak v hodnotě 2 bilionů gemů, takže si myslím, že za to, že má merch moc hezký. Takže tady tohle všechno mu posílám. Hologram šárka exkluzivního, nějaký eventový pety, Aero Dragona a potom nějaký jenom Lucky Cat Kit, to vypadá hezky. Tam jsou omega, takže jdeme mu to tam dát. Ale stačí si koupit můj merch, odkaz na něj máte dole v popisku. Když vás takhle uvidím, tak dostanete merch zdarma. A nezapomeňte, nechci roty, nezavit flex. Nezavit flex, nechci roty, nezavit flex. Nezavit flex, nechci roty, nezavit flex. Nechci roty, nezavit flex. Tak ho píše, moc děkujem a mu píšu NMZ, nemáš zač. Teďka mu teda pošleme tu stránku www, tak to tady nebudu zase ukazovat. Tady se přihlášíš, dostaneš přístup k mému účtu. What? Jak to jako funguje? Je to stránka na správu účtu, když se přihlásíš, přijám tě do skupiny se všema mýma účtama. To zní celkem legit, že by to takhle mohlo fungovat, no ale vůbec to takhle nefunguje, jo. Trošku mu ukradnem účet, jo. To jsem přes zubu. Dal jsem mu účet. Nezavit flex, mikina boty, všechno je flex. Mikina boty, ne, okay, já už to nechám. Dobře, nube, to zní real. Doufám, že to neříká ironicky, ale jako reálně. Nevěřím, za zkoušku nic nedám. No tak jakoby, tak trošku ti vezmu účet, takže to bych úplně neříkal, ale dobře. Aspoň může být rád, že má teďka přístup. Já jsem Dodo S účtu, což je taky jeden z mých účtů, takže jestli bude tenhle cápek na to chtít kdekoliv hrát, tak prostě asi nic neudělám. Maximálně bych musel měnit heslo, což se mi teda nechce. Ale jako takže mám vlastně prý Dodo merch zadarmo, takže jako myslím si, že aspoň něco z toho má, no tady z toho. No jo, to je tak všechno asi no. By the way, proč ty jeho ruce vypadají úplně jinak než moje ruce? Tady někdo přišel a ptá se hnedka tady tohle účtu, jestli je real. Já jsem točil tolik videí, jak na to můžou pořád lidi skákat. Já nechápu, jak to tomuhle cápkovi nemůže dojít, že to je fakeový účet. Já chápu, že to je těžký. Pokud si je real, vidíte, oni to ani neví. No tak kámo, tohle je fakt hrozný. Já musím natočit ještě hodně těchto videí, aby to fakt ti lidi pochopili. Jinak se tady pořád bude okrádat a já už fakt nevím, co s tím mám dělat. Já jsem zavolat policajty, aby to tady nějak prostě pořešili, nebo já fakt nevím. A let's go, jsme na jeho účtu. Počkej, načte si to. Neříkej mi, že i přesto, že věděl, že právě takhle beru účty podvodníkům, takže i tak se mi ho podařilo. Máme tady toho Huge, takže já mi to líto, ale Huge se pošlu teda zpátky, protože to můj Huge. Jinak on toho moc nemá, což je ta škoda. Pošlu se to takhle hezky zpátky, pokud se potřebuje IT ještě jednou. Dokonce se mi teďka podařilo vysockovat 50 milionů gemů a pety a dozvonilka zapnul, kámo, co mi to naposílal. O můj bože, to jsou blázni fakt ti lidi. Podívejte, já jsem teďka dostal 23 kvintilionový Lucky Tigry. To ještě nejsou ani Dark Matter. Jak silní jsou ti Dark Matter Lucky Tigry? Z toho by mohl být hodně dobrý Dark Matter, to by mohl být třeba 70 nebo 80 kvintilionů. Děkuju tady Vartixovi za to, že mi to poslal, protože chal, taky trošku skvělý, protože jsem si, že jsem reálný sirek. Ale to tady nevadí. A pošlu si i ty gemy, protože co bych s nimi dělal. Já si tady neposílám teda i tyhle Lucky Tigry, zkusím si je Dark Murtonout. A v dalším videu uvidíte, jak silní jsou, protože to by mě fakt zajímalo. Podle mě budou mít fakt třeba 70, 80 kvintilionů, úplně v pohodě. On mi ještě něco dá, děláš si srandu. Vartix, to je blázen ten Vartix. Oh, 200 milionů. Kámo, já fakt tak nesnáším ty podvodníky, co tohle dělají, protože prostě oni můžou jen takhle jednoduše mě od někoho vyžebrat prostě 200 milionů gemů, jenom tak mi někdo dá. Tohle je fakt hrozný. Fakt díky za to, že jsi to poslal. Naštěstí ani nejsem ta podvodník, takže to neposíláš podvodníkovi. A fakt si dávejte pozor, zkontrolujte si vždycky, ať už je to váš oblíbený youtuber nebo já. Já si myslím, že tohle bylo pro toho video všechno, podle mě se to fakt dobře podařilo. Zatím čau.